Ostáváme v spojení, nastal čas kojení. To mojí malou holčičkou se těší. Zůstáváme v spojení, nastal čas kojení. A ty si Palom no. Nemá náladu. Já tady aspoň zpěvat na rozdíl, to má ale peníze na koncert vyhledal. Taky zůstáváme v spojení, Patricia je čas kojení. Oh yeah. Idem na to. Naša pečlenná porota sa tento rok rozrástla o ďalšie dve členky, Ruminku a Bibi. A jednej z nich sa štúdio Superstar veľmi zapáčilo. Ruminka postupuje.